Tereska Martinková, já jsem Monika Absolová a zpívám Elzu. A tohle je Tereska Martinková, která zpívá Anu a jiná mluva. Já teda neumím dostatečně mluvit, takže já Elzu nemluvím. To mluví Andrejka Elsnerová a krásně. Vůbec jsem si říkala, že bych si ji učila domů. A teď mi řekni, těšíš se na dvojku? A dívej se, co jsem přinesla. Přinesla jsem na Olafa. Aspoň kousek. Asi tu mrkev teď odložím, protože mám tady ten mikrofon, asi mrkev není potřeba, anebo si ji nechám. Pánové, já si vás takhle, Teresko, pojď si s Martinem, to je Ondřej Izní, to je hudební režisér a nejenom tohoto skvělého kousku Ledové království 2, ale byl i Ledové království 1 a taky si dělá Aladina a Mary Poppins, prostě si toho udělá spoustu. Ondráši, jak se ti líbí Ledové království 2? Jsem na něj zvědavý, protože zatím máme rozpracovanou verzi, takže jsem zvědavý na to, co z toho vlastně ještě vznikne. No vznikne to určitě asi něco krásného. Jak se ti dělá Ledový království 2? Tak je to práce, je to náročný, ale prostě ten výsledek stojí za to. Kluci takhle to jako vyrábí a my jdeme vedle. Pojďte, pojďte. A tady, tady teda ne, ale tady vzadu, stojí zpěvák, zpěvačka, herec, herečka, dostane tady takový pěšný, tady si stoupne k tomu mikrofonu a tamhle se pustí na té televizi ta postava, to znamená ta sekvence, kterou potřebuje člověk natočit a teď se to jako jede a buď dostanete text, anebo dostanete i noty. Do neznáma dál, do neznáma dál. No to jsem těžký. Musím udělat zároveň fyzioterapii. No, musí. Jinak nejdu za mikrofon. Již brzy. Elzo, víc než kohokoliv jiného. Ledové království 2. Vyslyšte volání v kinech.